Jsem Lukáš Neminář, CrossFit atlet. CrossFit je velice komplexní sport. Nelze vyčerpat jeho různorodost. Je to kombinace vzpírání, vytrvalostních sportů, gymnastiky, práce s vlastní váhou. Jo, jeden den plaveš, další den zvedáš těžké váhy, další den se věnuješ gymnastice, další den běháš po horách. CrossFit bývá často zaměňovaný s kulturistikou nebo něčím podobným, a i když to jako vůbec není. My necvičíme na nějaké jako svalové objemy, na estetiku a tak dále, to se prostě dělá jinak. To jsou dva různé sporty. Takže vyloženě, že by někdo v crossfitovém gymu, my tam nemáme ani moc zrcadla. Jo, to je i možná z toho důvodu před nima nikdo nestojí a nepozuje. Když to tělo dostává zabrat fyzicky, tak se strašně čistí ta hlava. Strašně to posunuje člověka, ty jeho mentální hranice, co je schopný vydržet. Ta hranice toho diskomfortu se strašně posunuje. Jo, to tělo odbourá všechno, co v té hlavě máš, a zůstává jenom to dostat se na konec toho workoutu. Potom známe to všichni, ten pocit, když dosportuješ a cítíš se úplně super. Určitě se to propisuje do osobního života, do každodenních situací, které za normálních okolností by člověk vyletěl. Často se dostávám v klasické práci pod tlak a i díky crossfitu si myslím, že ty situace zvládám mnohem líp. Jsem na takové úrovni, že jsem schopný se sklidnit, říct si, zcentrovat se, říct si, jsem tady a teď, a stalo se třeba něco, co mě vyvedlo z míry, ale nenechám se tím rozhodit natolik, aby to ovlivnilo další a nabalovalo další chyby na sebe. I já sám jsem byl xkrát na pokraji nějakého jako vyhoření nebo přetrénování, že to tělo už vystavilo stopku, řeklo tohle už je hodně. Horší varianta je to mentální vyhoření, přetrénování. Jo, je to těžké říct si, teď už to přeháníš, už tě to přestává bavit, už to není, prostě už ti to nepřináší tu radost, kterou by mělo. Si myslím, že každý ten atlet musí do svého svědomí a být upřímný sám k sobě a říct si, OK, teď dělám něco špatně, je potřeba udělat nějaké změny, aby to nevyústilo v to třeba ukončení té kariéry. Nejdůležitější, spánek, strava. U každého atleta to bude vypadat trošku jinak. Jo, každý reaguje na jinou stravu jinak, každý potřebuje jiné množství spánku za maličko jiných podmínek. Ale obecně prostě tyhle dvě věci jsou naprostý základ. Další věci regenerační, jako masáže, schlazování, otužování a podobné věci, to už je jenom příjemný bonus. Kor během nějakého závodu, tam využíváš všechno, co můžeš, všechno, co je dostupné, tak prostě využíváš. Jo, po jednotlivých eventech, například schlazovací kádě, jo, masážní pistole, okamžitě prostě pracuješ na té nejunavenější partii těla, aby byla co nejdřív ready a mohla znovu podat ten výkon. Můžu ti říct, že za svoji kariéru v uvozovkách jsem vyzkoušel snad všechny druhy stravování s tím, že jsem hledal jako to jediné, co funguje a co je jako to pravé. Nic takového není. Neexistují špatné potraviny a dobré potraviny. Jo? Důležité je říct, co je potravina. Potravina za mě je to, co mělo matku nebo vyrostlo ze země. Průmyslově zpracovaná hmota něčeho není potravina. Takže za mě je spíš jako na škodu různé diety a stravovací styly, které třeba vylučují nějaké skupiny potravin, můžou mít svoje opodstatnění, třeba u nějaké léčby nemocí a podobně, ale to už jsme hodně jako, to se nebavíme o běžném člověku, ale bavíme se specificky. Já rozlišuju dva typy atletů, kteří mají lepší výkon před publikem, v uvozovkách publikem, před lidma, ať už to jsou jiní cvičenci, nebo na závodě, nebo takhle. A pak jsou atleti, kteří mají lepší výkon, když jsou sami. Když jsou prostě ve prázdném gymu, nikdo se na ně nedívá a tak dál. Během těch závodů, během toho workoutu, kdy ta hlava musí být jako soustředěná a máš tam nějaký jako disruptor, co ti jako nabourává to tvoje soustředění, tak někdy ta miska může přetéct, že? A pak se háže tím vybavením a to je ta situace, které se snažíš předcházet jako atlet a nechceš se tam dostat. To je jako zásadní chyba, že? To je pro tebe konec.
toho daného workoutu, ne úplně života. Já bych i do dneška neřekl, že si připadám zatím jako trenér. Jo, jako atlet si připadám, že ještě jsem neřekl poslední slovo, že ještě mám něco před sebou, ale trénování lidí mě rozhodně baví a předávat ty zkušenosti dál a vidět, že to padá na úrodnou půdu, je skvělý pocit. A během skupinových lekcí může být spousta takových situací, že by někdo rozporoval to, co mu říkám. Spíš jsou to situace, že někdo dělá něco vyloženě špatně. Ty jako trenér přijdeš za ním, opravíš ho, srovnáš, udělá to dvakrát dobře, otočíš se, uděláš tři kroky, ohledneš se za sebe a je tam, kde byl a dělá to opět zase špatně. To je takové, připadáš si jako, že to je vníveč ta práce. Jo? A když víš, že ten člověk je to schopný dělat dobře, jenom prostě se přestane soustředit, nebo to zapomene, nebo možná nechce, nebo možná si myslí, že to, co říkáš, je nesmysl, ale neřekne ti to, dělá to po svojem. Je to někdy práce s lidma, no, ta je náročná, vždycky. Co se týče mentality závodníků mužů a žen, holky víc inklinují k tomu dostat se do těch emocí a jednat pod vlivem těch emocí. Z mojí zkušenosti chlapi dokážou být víc racionální a víc na místě. Samozřejmě neplatí o všech, samozřejmě to nelze takhle generalizovat, ale obecně asi jo. Jo, pokud ta holka cvičí nějakou dobu, tak si myslím, že v pohodě zapadne do toho kolektivu a vůbec se neřeší, jestli je to holka nebo kluk. Jsou situace, kdy máš skupinovou lekci, kde jsou holky silnější než kluci. Tam to mužské ego, oni to nepřiznají, ale to víš, že trošku trpí. Co se týče toho sportu, když už v něm si tak dlouho jak já, nějakých, já nevím, 7 let, 100% byly situace, které můžeš označit jako nový začátek. Kdy začínáš znovu, já nevím, přijde nějaká nemoc, na 14 dní vypadneš. Zvyk je v tahu a je potřeba ho vybudovat znova. Trvá vybudovat nějakých 27-28 dní, se uvádí. Najet do těch kolejí zpátky a pokračovat, fungovat. Nemusím mít insta účty k motivaci, abych si to ráno přečet a jako šel do toho fitka, to prostě... Já to vyloženě to chci sám. Ten cíl není jednotlivé vítězství, ten cíl není určitá příčka v leaderboardu, na nějakém závodu a tak dál, ale úplně to zjednoduším, je to prostě o tom, aby mi ten sport pořád dělal radost. Jo, pořád, aby fungovalo to, co po něm chci, a to je, aby mě bavil, aby mi přinášel spokojenost, radost, abych si pročistil tu hlavu a abych mohl dlouhodobě fungovat a dlouhodobě to opakovat. Aktuálně mi je 31 a řeknu ti, že nikdy jsem na tom nebyl fyzicky líp, ani když mi bylo 18, 20, tak teď jsem na tom fyzickém vrcholu. A to bych si chtěl táhnout, co to půjde. Změna vzhledu na nějakou atletickou postavu se stane jenom příjemným bonusem k tomu, k té výkonnosti a k tomu, co si potom s tím tělem schopný dělat. Jo? Takže já si myslím, že spousta lidí začíná crossfit z toho důvodu, aby změnili svůj vzhled, nejsou spokojeni s tím, co vidí v zrcadle. Toho docílí za nějakou dobu, ale ten cíl se jim změní. Prostě tohle půjde na druhou kolej, jo? A ten výkon, ta zábava, ten sport sám o sobě se stane jakoby tou prioritou. A tři pull-upy na kruzích.